jen, já vás vítám. Čau ty! Já vás vítám. Čus! Já vás vítám u dalšího videa fotbalu penalty země. No, můžeme začít hrát. Dávou! Ale nepřišlo mu si to jako plus 2 metrů a ty spůl. Tady. No, hrajem radši. No radši jo. Je tam. Nech toho. Takže kopu já. Já to chytil. Ale víte diváci, co bychom mohli natočit házenou? Tak v příštím vydání budeme točit házenou. Začneme. To by bylo dobré, ale. Jo, tak potom budeme házenou. Tak penalty. Co penalty? Penalty. No. Nevím. Ne. Tak teďka jsem přihnal. I like it. Ano, máme tu stále nerozhodný výsledek 2-1. Jo. Nerozhodný výsledek 2-1 pro Patrika. Jo. I like to move it more. No co? Hezký gol. A v příštím počasí tady bude pěkný mraky. Ježiš, jdeme rád. Zkuze strany. Teďka golman chytá. Chyt! Ale z dorážky, takže no. To jsem přepadl. Co to bylo? Co to kope? Tak se pamatuj. Já jsem zpamatovaný dost. Jo, jasné. Proto je? Nevím. 3-1. 3-2. 4-2. 5-2. Ne, teďka 4-2. Takže 4-2, nerozhodný výsledek. A máme tu 4-3. Nerozhodný výsledek. Ulak tu kolokit. Chlupy. I like to chlupy. Jej! Chytil! Trlolíní. No řekl bych. Oprav to. To je vidět tam, že moc. Nezájem. Nezájem. No, kopu. Jsi dobrý. Hej, ale víš, co bychom mohli natočit? Ukázka studia, kde točíme. Kamo. Chytil! Petrče, chytil! Ty jsi Petrček, no to tak. No, aspoň nejsem Wayne Rooney. Kaká. Sere. Dudičky, paráda, šíp to na bránu.
Co? Jdu vždycky paráda, že to na bránu. No, to se jedno, to je úplně rým. Do toho to začíná. Tak poslední střela. Poslední 2. Jo, to je. To je 4-4, víš o tom. Jo. Takže pokud dám, tak jsem vítěz. 4. Musím dát, vážení diváci. No! On po mě chce hodit lyžatka, je to normální, diváci? No, takže já se s váma loučím zdar.